Ve dnech 26. až 29. srpna proběhne již po desáté litoměřický filmový festival, tentokrát s podtitulem Na hraně. Kontroverzní a přelomové téma symbolizuje nejen završení první dekády existence festivalu, ale také 100 let od založení festivalového kina Máj a 200 let od narození básníka a romantika Karla Hynka Máchy. Festival nabídne desítky celovečerních i krátkometrážních filmů, koncertů, divadelní představení, workshopů a přednášek na 5 festivalových scénách. Na programu budou například mimo distribuci uváděné filmy Caravaggio a Wittgenstein, Institut Benjamenta oslavující filmy kontroverzního umělce Jana Švankmajera, Láska prokletá o rozporuplném malíři Francisu Baconovi, filmy v zahradě a cinematerapie uvede osobně jejich tvůrce Ivan Vojnár. Poprvé v České republice budou návštěvníkům festivalu promítnuty filmy Traumstadt a José Rizal, v předpremiéře pak 2 filmy projektu Manifesto, Iluzionista a The Runaways. Nebudou chybět výběry tvorby FAMU či ozvěny ekofilmu a Anifestu a mnoho dalšího. Letos poprvé festival zabydlí také prostory odsvěceného jezuitského kostela Zvěstování Panny Marie, kde proběhne multimediální večer s ukázkami videoartu, DJ workshopem a koncertem skupiny Do Šaška. Kompletní program a podrobnosti k festivalu naleznete na stránkách www.kinoostrov.cz. Filmové Litoměřice po desáté pořádá občanské sdružení Kinoklub Ostrov ve spolupráci s městskými kulturními zařízeními Litoměřice.